Ahoj, já jsem Xero, je tady další pátek a to znamená další video ze série Hashtag Shop a povíme se o tom, co se vyplatí si koupit teďka na nadcházející víkend nebo týden a na čem radši ty gold vůbec neutrácet. Jdeme na to. Návleky na prsty, se kterými sám hraju a další příslušenství pro mobilní zařízení najdeš na mém e-shopu touchgear.cz Pokud mě navíc tady na kanál podporeš formou členství, můžeš využít speciální slevu. Touchgear.cz První český e-shop specializovaný na příslušenství pro mobilní hráče. Minulý týden jsem bohužel e shop nestíhal natočit uh, z jednoduchého důvodu. Uh, hodně, hodně moc jsem strávil uh, času nad řešením merče, který se pomalinku blíží, takže mi napište dolů do komentářů, kdo z vás se těší na můj první oficiální merč. No každopádně mám jediný štěstí, že většina bandlu v této hře trvá dva týdny. To znamená, i to, co jsem nestihl natočit minulý týden, tak stíhám natočit tenhle ten týden. Protože prostě, no, prostě jednoduše, dneska si řekneme, co, co se vyplatí z shopu za uh, minulý dva týdny nebo za předchozí týden a uh, tenhle ten týden. Začneme rovnou tady nahoře. Nebezpečný duo. Uh, balíček Somuji a Bretaň Pantera za 15 000 Goldů, za 15 000 Goldů, 6 a 8. Poměr výkon to není asi úplně strašný, ale. Chi, uh, ne, Chimera, Somua je docela garbage tank. Uh, on ten tank se zdá docela jako za prvý pěkný, musím říct, jako, že není vysloveně hnusný. Uh, za druhý, máte docela armor, máte docela armor na upper play, to máte docela armor na věži, ale máte strašně špatný dělo. To dělo je opravdu uh, utrpení. Máte dlouhatánský aim time, máte špatnou přesnost. A když jsem ten stroj hrál, tak málo kdy se vám stane, že opravdu na nějaký střední vzdálenosti proměníte všechny tři z toho třídraného zásobníku. Že vy máte sice 930 barst, ale realita je taková, že těch 930, nebo ty fakt tři rány penetrující spíš nedáte, než dáte. Což je extrémně blbý mít zásobník, který není schopný proměňovat uh, ty rány z toho zásobníku. A tím pádem já si myslím, že Samoa rozhodně není jako nějak tank, který by stál za 15 000 goldů. Není to špatný bundle poměrce na výkon, pokud jste sběratel nebo prostě ty tanky chcete, asi why not. je tu nějaký kamo, je tady nějaký avatar, pětinásobky a další věci. Ale je to prostě relativně špatný tank to ta samou. A ten Bretaň Panther je pěkný, PBR, tančík, asi neurazí tady k nějak, k, k, k takovýhle šestce nemám asi úplně co říct. Peníčky na Kylera a Kyler jako takovej. A... On vlastně není v shopu, jsou jenom bedničky. Kyler. Kyler je osmičková německá prémiová hevina. Je to v podstatě E75 TS, jestli se vidíte o čem mluvím, ta osmičková německá hevina. A tenhle ten je velmi podobný, jak už z ledově vrchním plátem, bokama, jediný co, tak je tam jiná věž, tahle ta věž je v podstatě v úzovkách, věž zléva, nebo aspoň ten gunman zlet ve mně evokuje takový pocit, No a tenhle ten stroj, na to, že v bedničkách, si myslím, že se za stolik nevyplatí. Myslím se, že to je prostě horší, ta už původní E75 TS. Sice máte pěkný armor, a máte pěkný armor na věži, máte pěkný armor na korbě, ale máte vanu, uh, jste velmi pomalí. vaše dělo není zas tak skvělý, jak se může zdát. Pěkná PN350 Alpha, ale dlouhý reload, uh, dlouhý aim time přesnost docela OK, 8 stupňů deprese taky docela OK, ale jak říkám, na to, že je ten tank v bednách a na to, že já jsem na kontributorském účtu otevřel 40 beden, to je 48 beden, abych vám na Kylera natočil video a nepadl mi. Nevím. vzhledem k tomu, že prostě v těch bednách můžete nechat litr a ten tank pořád nemusíte mít, tak si myslím, že bedničky na tady ten tank a se rozhodně nevyplatí. A pokud chcete tu německou hevinu, tak bych si počkal půl roku, tři čtvrtě roku, než bude někdy v shopu za goldy koupitelná napřímo a ne přes bedničky. To je jenom takový mé přátelský doporučení. Úplně bych skipl tady ty bedny. 121 Bčko. Uh, každý dva týdny nám VG přidává nějakou desítku do shopu a tenhle týden to je 121 Bčko, což je za mě moc fine tank. Hodně lidí, nebo od hodně lidí můžete slyšet, že to je gerbič ten stroj. Já si to nemyslím, Protože uh, dostal celou řadu buffů, uh, dostal hlavně buff DPMka, máte výborný DPMko, máte na se 6,1 reload, plně vybavený, velmi přesný dělo, máte docela i troll armor, uh, věž dokáže obamcovat, upper plate dokáže obamcovat. a celkově je to hrozně příjemný metko na hraní, je to, je, je to číňan, je to číňan, ale je to v podstatě gameplayově takový, taková třeba t dvojka s menší depresí a s větší alfou. Plus, minus. Určitě najdete na mém kanálu spoustu kontentu, kdybyste potřebovali nějaký, nějaký adicionální gameplay s tady tím strojem. Ale za 20 000 goldů tank, dvě bedničky s, dvě bedničky s dalšíma činěnama, tahle ta dračí legendárka, která vypadá dost cool, těším se na PBR model tady toho stroje by the way. No a tady nějaký animovaný avatar, pětinásobky, opět nějaký další goodies, za 20 000 goldů, já si myslím, že to není vůbec, vůbec špatný kauf. Tak, koukneme do nabídek. Uh, samozřejmě vyšel nám nový Battle Pass, takže tady je možnost si koupit Battle Pass a já mám Battle Pass a licenci koupenou. Pokud byste to neměli koupen, tak tady budete mít ještě uh, prémiový Battle Pass a tu licenci. Uh, o licencích a takhle jsme se bavili v minulém videu o Battle Passu, kde to byl vlastně první Battle Pass, tom Revorku, takže tady se o tom bavit nebudu. Jediný co, tak uh, ten rozšířený pas za 20 doláčů dostanete tadyhle Blasteroid Avatar. Nevím, no, nevím. Opět to je asi nejspíš nějak pro, pro fajnšmekry, který sbírají avatary. A nemyslím si, že to je nějak rozhodně zapotřebí. Je tady opět možnost si koupit bedničku, kde máte 25% šance, že vám padne 121 B, a 75% šance, že vám padne 8,5 tisíce goldu. I, nevím. Asi bych... Nevím, goldy se dá koupit levnějc než za 23 dolarů, 8,5 tisíce goldů. Tank se dá koupit výhodněji, než zkoušet bedničky, se vám padne asi bych, asi bych si normálně koupil goldy a koupil regulárně nabídku uh, toho tanku za goldy. Uh, kašla tady na tu bedničku. Ovšem, pokud vám padne třeba z první, tak je to, je to rozhodně Worf. Warhammer Skulls. Uh, tady, já nevím, jestli se mi o tom lehce moc mluvit. Vindikátor a Predátor, uh, mýmy blicu, kolektorský tanky. To nejlepší, to, co s nimi můžete udělat, je koupit je a prodat je. A nebo to nekupovat vůbec a vykašlat se na to se uh, na 100 doláčů. Absolutně nechápu, kde VGčko si vycucalo tady tu cenu. Um, dvě sedmičky, obě jsou reálně špatný. Jo, je k ním 30. prémka, každý dvě legendárky, dva animovaný avatary, 35 násobků, těch odněn tam je hodně. Ale... Reálně chce tohle někdo hrát. Chce tohle někdo hrát. Vindikátor je v, v úzovkách takový SU-152. Uh, jak vidíme na tom děle. Kalibra <laughs> to Hufnice A uh, disponuje docela pěkným armorem, protože celá tady ta radlice se Spaced space armor. Takže šestky, sedmičky, velký problém probít. A ten Predátor disponuje tří raným zásobníkem, 1,5 sekundy Interclip 180 alfa, to znamená 540 barst za uh, 3 sekundy, ale opět prostě, <coughs> pardon, je to vysoký, vy nemáte gun depresy, vy máte jenom 6 stupňů deprese, což je extrémně málo na to, jak jste straš, strašně vysoký. Armor dokáže něco málo ocinkat, ale já bych, já bych se tady na ty ultramarine tanky jako úplně, ale úplně vykašlal. Úplně bych šel daleko od nich. Fakt, že jo, fakt, že jo. Působivá dvojice. Máme tady balíček Isuny 122S a SU 122, 44 za 6,5 tisíce goldů. Ok. Byla doba, kdy tady ty tanky byly velmi dobrý, tak třeba čtyři roky zpátky. Bohužel v dnešní metě to už tak úplně neplatí a na týru 7 nalezneme spoustu lepších, spoustu silnějších tanků. Ačkoliv tady ta jesunka se stále chlubí extrémně vysokým poškozením za minutu, plně vybavená. Máte třeba 3200 dpm, což je hodně pěkný. Tohle je stroj, s kterým já mám osobně evropský rekord na maximální expia. Pokud mi někdo nevěří, já vám to tady v rychlosti ukážu. Měl jsem svůj hlavní účet k gaviazus. A tady by to mělo někde být. Maximální zkušenosti za bitvu ve statistikách. 4080. 4080 zkušeností. A pravděpodobně, že po trošce hledání tady najdu i to sůčko, který nevidím. Nevidím. Dále nevidím. Určitě mám s tím slučkem víc než to bitev, to bude tady někde víš. Du, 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 du. A tak ne? Tak bude opravdu níž, tak s ním nemám tolik nahráno. Nic daleka. 40 bitev. Reálně nemůžu najít to SUčko ve svých statistikách. Tady je ta Isuna. Je to sučko. Já vám chci ukázat maximální expy a že to s tím tankem jde. Ukázat vám, že vám nelžu, ale... Já prostě ne... Není to vyhledávání tanku. A ah, tady, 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 Takže ten tank byl dřív extrémně dobrý. Uh, ten armor fungoval. Hlavně vy jste tenkrát mohli ještě potkát pětky s tím sučkem, což bylo, což bylo extrémně příjemné. Pětky a cel, celkové šestky. Vlastně i některé sedmičky mají docela problém ten stroj probít. Každopádně za 6,5 tisíce goldů, dva tanky, dvě TDčka, kamo uh, camo attachment, nějaký pětinásobky, poměrce na výkon, jakože asi proč ne, asi proč ne, pokud je uh, nějaký důvodu strašně moc chcete tady ty tanky, tak asi proč. ne. Uh, Dál tady máme KV5, která dostala před uh, několika peči buff, buff armoru. A uh, za 5500 goldů KV5 není asi úplně zase tak špatný tank. Ten tank je špatný, ale je to, je, to, je to docela mím. Ten armor je extrémně, extrémně silný. E, I osmičky mají problém vás probít, ale tři hráči nabijou goldy, budou vám mířit tady do těch dronů nebo na ty prostě rovn, rovn plochy a probíjet vás budou. Každopádně za půl tisíce goldů, KV5, dva seberte všechny tam ty e, bedničky, kamo, kredity, z opět dalších, da, další věci v tom badlu. Asi se to jako vyplatí. Já jsem já jsem upřímně přemýšlel, že bych si uh, KV5 koupil. Nakonec jsem to neudělal. Nevadí. E25 -ka. E25 -ka za 7 doláčů je velmi dobrý kauf. Pokud chcete nějakou zábavnou sedmičku, tak bych nad E25 rozhodně popřemýšlel uh, a popřemýšlel koupili případně. Máte tam tank, 14 dní prémka. Legendárku Avatar 25 5 a 25 uh, E25 se vyznačuje. Tím, že je prostě extrémně zábavná. Vy jste extrémně rychlý, 65 maximálka na TD uh, a máte extrémně rychlopalní dělo. To dělo nabíjí kolem 3 sekund, když máte ten stroj vybavený. Zakempíte se a klikáte takhle na tlačítko a střílíte. Nějaká ukempená kolejka, stíle, to jsou naprosto dream mapy. A reálně S75, já přemýšlím, že bych si ji koupil i tady na, na jariska, že bych si s ní užil nějakou srandu. E25 za 7 doláčů, rozhodně oferka, kterou můžu doporučit všema, všema deseti. Rozně kupujte. No, a pak, je tady ještě levnější balíček to, 121 B za 15 000 goldů, kde máte kamo, pětinásobky, avatar. A tata je ten balíček, je samozřejmě taky worf. Za 15 000 goldů plně vy, vybavenou desítku, ještě s nějakýma bonusama, to je velmi příjemný. A pak je, z posledních tanků tenhle ten týden, tady máme Type 3 Chinookai. Ale 3 Chinukai se spolu s Angry Connorem, který byl v shopu taky, a my, nevím, jestli stále je, nebo už ne. Let me check, let me check real quick. Bohužel už není. Uh, se jed, uh nebo Chinukai je jeden z nejvýdělečnějších strojů ze hry. Konkrétně druhý nejvýdělečnější stroj ze hry. A to je pětka, slyšíte správně. Tímhle strojem vám stačí na nastřílet 1015 damage a máte 100-150 tisíc kreditů s prémiovým účtem. A to se bavíme o týru 5. Uh, byl to dřív extrémně zběratelský kousek, který uh, jsem ne, který jako nešel koupit. Úplně dřív, třeba 4-5 let zpátky, ho VGčko dokonce vydalo jako prémiák uh, tu verzi Chinookai. Uh, normálně do japonského tech -tree za goldy, když ještě byly prémiáky v tech -tree. Pak ve došlo, že to byl jako trošku přešlap, tak ten tank jako zablokoval, že pořád byl v tom tech 3, ale už nešel koupit. Když jste prostě klikl na koupit, tak se nic nestalo a další peč ho odendali z, z tech 3 za goldy. Od té doby to byl docela sběratelský tank, viděl jsem ho i v nějakých bundlech za 100 doláčů a takovýhle nesmysly. Na té 10 000 goldů zlem k tomu, že to je docela sběratelská záležitost. A jste schopni vydělat extrémní množství kreditů. Já tu cenu chápu, neříkám, že se to vyplatí, neříkám, že bych to koupil, ale chápu tu cenu. To zajímavý stroj se zajímavou legendárkou, byl to druhý Japonec ve hře, což je taky taková jako historická vložka. No a jestli chcete činuka je, tak rozhodně můžete. No a tím myslím, že jsme se dostali, že jsme prošli opět všechny tanky a všechny důležité palíčky tenhle ten týden, klasicky odklikneme tady týdenní bedničku. No a to je pravděpodobně všechno. Takže já doufám, že vám tady to video nějakým způsobem pomohlo, co si koupit na víkend uh, a, za co utratit goldy a za co je naopak neutrácet. Napište mi určitě dolů do komentářů, co si myslíte o tomhle týdnu, jaký tank vás bavil nejvíc. No a já vám odkrát děkuji za sledování a vidíme se u nějakého dalšího videjka nebo streamu. Mějte se zatím moc pěkně a ahoj.